Ahoj, jsem Radana a jsem studentka doktorátu na biologii, protože mě můj obor moc baví a snažím se proniknout do světa vědy. K vědě jsem se dostala díky studiu biologie v USA a taky roční stáží na Akademii věd. Ale když si vzpomenu na začátky mého studia, tak to nebylo vždycky úplně ideální. Hned v prváku jsem vyletěla ze 3 velkých zkoušek. Ale rok na to jsem si je všechny opravila na Ačko. Víte, jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí? U mě to platilo dvojnásob a teď už vím, že když chci a nechám si od někoho pomoct, tak zvládnu opravdu cokoliv. Pokud i vy budete chtít pomoct se zkouškami, s čímkoliv na přírodovědecké, neváhejte se na mě obrátit v rámci doučka. Těším se.